Ahoj dámy a pánové, vítám vás u stavby papírového modelu kostele svatého Jana Křtitele od autora Tomáše Hřebíka v měřítku 1:160. Na úvod si vyřežu všechny dílky nahrubo, rozporcuju si takzvaně model, dílku je 17, takže není to zase nic extra složitého. Následně do obvodových zdí vyřešu otvory na okýnka a otvory na dveře, protože je budu dělat plastické, v modelu jsou dvě varianty, buď to nechat jakoby 2D nakreslené ty okna, anebo vyřezat otvory a okna si vyrobit. Já tedy vyrobím 5 okýnek, opatrně vyřežu opět všechna okýnka. Já budu používat i chlopničky při stavbě tohoto modelu, nebudu ho úplně nějak extra vylepšovat. Jediné chlopně, které odřezávám, jsou chlopně na tom vrchním oblouku oken, a to z toho důvodu, aby mi tam nedošlo jakoby k zubu, když bych používal tuhle chlopeň. Takže já odříznu tu původní a nalepím si chlopeň jakoby pod to, vytvořím si svoji vlastní chlopeň a následně mi dojde k tomu, že lépe uzavřu ten horní oblouk. Horní oblouk na okýnku klasicky trošku navlhčit, naslinit a potom něco špičatého, jakoby krouživým pohybem na třeba prstě nebo něčem měkkým, můžeme vytvarovat horní oblouk. Ve chvíli, kdy mám připravená všechna okna, začnu s podlepováním bočních zdí. K podlepování používám karton 1,5 mm a budu využívat oboustrannou lepící pásku. Je také důležité si tady dát pozor při tom podlepování a nepodlepit bezhlavě všechny obvodové zdi od kraje do kraje. Tady můžete vidět, že je samozřejmě důležité, když potom slepujete ty dva dílky k sobě, abyste vynechali na těch dvou částech vlastně rohy, aby vám tam nevzniknul potom velký zub. Jo? Takže na tohle je to opravdu pozor. Teď můžete vidět, že budu podlepovat boční zeď, u které právě nebude karton od kraje ke kraji. Na karton si vyznačím také otvory na okna, na dveře a případně další věci, tady jsou to jenom okna a dveře. Vyřežu si trošku větší prostor, abych mohl následně vlastně okýnka vlepit. Každý používá tady jinou metodu, já někdy si třeba udělám i kopii toho modelu, když je větší, a nalepím si to na karton, vyřežu to podle té kopie, takže opravdu jsou různé metody, jak tohle udělat. Následně tedy používám oboustrannou lepící pásku. Výhoda, nemusíte to sušit, neskroutí se vám to. Nevýhoda, jakmile to jednou udělá mlask, tak už s tím nehnete. A také občas jsem četl, že někomu prostě to lepidlo z té oboustránky jakoby umastilo model nebo propilo se skrz tu tištěnou část modelu. Mně se to zatím ještě nestalo, takže nevím, jestli to je třeba nějakou šarží té oboustránky nebo čím to vzniklo. Každopádně ty všechny boční 1,5 mm kartony si podlepím oboustránkou a potom opatrně přilepím na ten dílek. Tady, jak už jsem říkal před chvilkou, musím vynechat ty okraje, nemůže to být od okraje k okraji, protože by mi tam potom samozřejmě vzniknul zub. No, takže také nalepím, vidíte otvor na okna vynechaný a vynechaný ty postranní vlastně části na nalepení těch čel. Následně trošku ještě dohladím nebo něčím prostě přejedu, aby se to opravdu vyhladilo. Potom odřezávám už podlepený dílek, který opravdu je důležité řezat co nejvíce kolmo, takže já si udělám pár řezů a potom už dám na stranu pravítko, klidně si k tomu i stoupnu a opravdu co nejvíce kolmo, protože ten 1,5 mm už je docela velká tloušťka a mohlo by vám to dělat neplechu, kdyby se to řízili jakoby pod úhlem. Pokud mám podlepené všechny zdi, pokračuju výrobou dveří u tohoto modelu, které také jsou ve dvou variantách. Jedna varianta jsou 2D, klasicky jenom ta grafika, a druhá varianta jsou dveře, které se skládají ze tří dílků, pokud se nepletu, takže vyřežu dílky, slepím dveře a nalepím na obvodové zdi. Ještě je důležité říci, že u těch dveří a dalších těchto z těch drobných dílků samozřejmě je třeba všechno zaretušovat, nebo obecně je dobré všechno zaretušovat před slepováním, protože potom byste si zbytečně omatlali tou barvou i ty dílky okolo, nebo i ty hrany okolo. Takže všechno retušuju předtím, než dílek začnu slepovat. Já často chlopničky nepoužívám, když stavím techniku auta třeba, tak chlopně vlastně nepoužívám vůbec. Tady jsem se rozhodl chlopně nechat, takže rýhování
vemu něco špičatého, já hodně používám tohle šídlo a udělám prostě jakoby rýhu, to je ohyb, který bude takový ten přirozený ohyb, to znamená ohyb vlastně jakoby narub. No a pokud chci dělat ohyb na líc, tak jenom jemně ten dílek ze zadu naříznu skalpelem. Tady vidíte, že ještě vyškrabu, no a následně také naříznu opravdu jemně, jo, aby jsme to neuřízli, takže naříznu a daleko lépe se potom ten dílek tvaruje. Takže tady můžete vidět dva různé způsoby vlastně rýhování, nařezávání. Najdete u mě na kanále i video, které se přímo tomuhle věnuje. Následně pinzetkou nebo prstama, to už je v celku jedno, vytvaruji tvar dveří. Opravdu tím, jak je to nařezané, narýhované, tak to jde poměrně snadno tvarovat. Pomůžu si ještě dohladím ty hrany, aby tam byl pěkný zlom. Pokud mám podlepené stěny, připravené všechny dílky, tak můžu začít s vlepováním okýnek do těch zdí. Já jsem postupoval tak, že jsem si okýnko vždycky přilepil tou spodní chlopničkou a následně jsem si lepidlem natřel ty boční chlopničky a přiklopil jsem to k té zdi. Opravdu je důležité to potom ještě zkontrolovat, zepředu s tím trošku pohnout. Ono můžete nějakou dobu po nanesení lepidla s tím ještě hýbat, když používáte Herkules. No a vyhladíme to tak, aby opravdu to okýnko sedlo do toho otvoru co možná nejlépe. Tu horní hranu tam vlastně lepím na tupo, ten oblouk, ale on ve chvíli, kdy ho máte dobře vytvarovaný a máte přilepené ty chlopničky, tak de facto ten oblouk vám pěkně chytne ten tvar toho okna a nemusíte tam ani podlepovat, nemusíte ho tam ani vlepovat. Všechno ještě následně upravím a uhladím pinzetou nebo tím šídlem, aby to opravdu pěkně lícovalo. Dále se vrátím ke stavbě dveří, takže tohle je víceméně vnitřní oblouk, klenba těch dveří. Opět rýhuji, to znamená špičkou, něčím špičatým, udělám rýhu, potom třeba ještě špičkou skalpelu, jakoby vyškrabu ten materiál, aby tam opravdu byla ta rýha co největší, ten papír jakoby co nejslabší, aby se krásně ohnul. Tady u tohoto dílku odřežu ty slavné trojúhelníčky, to hlavně z toho důvodu, že opravdu těch trojúhelníčků potom vzniká spíše N-úhelník než pravidelný oblouk. Vytvaruju, no a oblouk potom dělám klasicky, zase navlhčím ten dílek, vezmu třeba párátko a na prstě na něčem měkkým vlastně jezdím přes ten dílek a vidíte, jak se to krásně vytvaruje, drží to potom ten tvar, samo to víceméně má ten tvar, který potřebuju. Dveře jsem slepil dohromady, tady bohužel stále trošku bojuju s tím natáčením, to znamená, že lepení dveří se mi povedlo udělat mimo kameru, nebo jsem si to omylem zakryl rukou a bohužel tohle to nejde opakovat, nejde si říct, jo, to je špatný záběr, natočím ho znova. Pokud mám vlastně zdi připravené, mám vlepené okna, mám všechno podlepené, vlepené dveře, tak začnu s kompletací těch obvodových zdí. Takže opatrně slepuju na těch obvodových zdech, já vlastně chlopně nemám, tam používám tu podlepenou část. Tady krásně můžete vidět, jak ty čela, ty štíty mám podlepený vlastně od kraje ke kraji a ty části boční, ty delší části nemám podlepený až ke konci, nechávám tam právě prostor na to vlepení těch čelních stran, aby mi tam právě nevznikl ten 1,5 mm skok. Na tohle opravdu pozor při tom podlepování. Máme tedy sesazené, máme slepené obvodové zdi, máme vlepená okna, takže myslím si, že základ je připraven. No a můžeme se vrhnout na další část a to je přední část toho kostelíka, kterou je vlastně ta apsida, takže taková ta věžička, řekněme. Tam si nejdříve podlepím 1,5 mm, jak je psáno na modelu, tuhle tu horní část. Je to něco jako podhledová část toho modelu. Opět retuš, vždycky retušuju štětcem na kolmo ze strany, kde není tisk, protože když mi ujede štětec, tak vlastně si jede na tu stranu, kde není tisk. Opět na mém kanále můžete najít video ohledně retuše. Následně vytvaruju střížku, protože má být jakoby do oblouku nebo část kužele, tak opět navlhčím, vezmu měkkou podložku a vezmu něco kulatého a jezdím vlastně přes ten dílek, až se krásně vytvaruje.
Po vytvarování je třeba dílek vlepit na model. Využívám tedy chlopničky, využívám vlastně šablonu chlopniček na modelu. Nejdříve vlepím jednu stranu, pořádně dohladím, jo, ať mi to lícuje, vezmu zase třeba šídlo nebo něco špičatýho, pinzetu, to je jedno, doladím i ty hrany, ať opravdu to tam co nejlépe drží. No a ve chvíli, kdy mám přilepenou jednu stranu napevno, tak potom vlastně jakoby tu střechu jsem zavřel a přilepil jsem druhou stranu. Tady je důležité říci, že každému třeba vyhovuje jiná metoda, každý může používat jiný způsob. Já jsem zvolil tenhle ten a byl jsem s ním docela spokojený, takže když bych stavěl model po druhé, udělal bych to úplně stejně. Následně jenom dohladím, tam vlastně ten šedý pruh, který tam vidíte, to je něco jako oplechování, takže není to, že bych tu střížku nalepil vlastně špatně. Následně mě čeká tedy ten půlválec, můžeme říct, tady jsou trouhelničky, které budu používat. Já si to nejdříve narýhuju, dokud ty trouhelničky nemám vyřezané, je to daleko lepší rýhovat to jako celek a ve chvíli, kdy budu mít narýhovanou tuhle část, tak potom můžu vyřezat trouhelníčky. Takže máme narýhováno. Ono rýhovat ty trouhelníčky, nemuselo by se vám to úplně asi povedz. Je to jedno, každý samozřejmě používá jinou metodu. No následně opět vytvarování, takže něco kulatého. Je dobré, aby to bylo hladký, abyste tam na tom neměli nějaký relief nebo něco, abyste si to nepromáčkli vlastně do toho dílku. Navlhčit dílek, měkkou podložku a nějakým kulatým udělátkem přejíždíte dílek a on vám krásně drží tvar. Tady na to, abych chytnul ten výsledný tvar, tak já použil šablonu, která je jakoby na podstavu nebo na podložku. Přilepil jsem tam ty trouhelníčky a potom ze zhora jsem vlepil vlastně ten podhled, který jsme si podlepovali. Opět bohužel jsem si tam při tom vlepování dal blbě ruku, takže to na záběru není vidět. No a následně zase pomocí chlopní vlepím tu věžičku na své místo. Musím říct, že jsem s tím byl docela spokojen. Postup bych asi volil stejně, možná kdybych dělal ten model po desátý, tak už by to bylo i technicky lepší. Takže aktuálně mám obvodové zdi, mám čelní nebo zadní apsidu, no a čeká nás poslední část a to je střecha. Takže opět střechu narýhuju, takže si naznačím, kde jsou ohyby a následně z té rubové strany. Já nikdy do dílku nezasahuju ze strany, kde je tisk. Takže nikdy ani nerýhuju, ani nenarezávám ze strany tisku, vždycky všechno dělám z rubové strany. Takže si přenesu vlastně značky na rubovou stranu a zase klasický postup. Takže nejdřív šídlem nařezat, potom špičkou skalpelu vyškrabat a ještě případně šídlem potom jakoby tu rýhu trošku uhladit. Takže můžeme vidět, vlastně tohle je můj klasický postup už ohýbání všech dílků. Následně máme tedy střechu ohnutou, ještě ji doladím a doohnu podle pravítka, abych měl opravdu ten zlom co nejpřesnější, nejrovnější. Já jsem tady udělal trošku chybu, protože jsem odřezal takové ty boční části. Já jsem každopádně potom střechu, vlastně vidíte ze spoda, natřel hnědou barvou a vlepil jsem ty štítové podhledy, takže ve výsledku to tak vidět není, ale udělal jsem chybu, že jsem odřezal takové ty krajní části, které na té střeše jsou. Takže následně využiju zase ten podlepený karton, natřu lepedlem nebo nanesu Herkules, no a celé to vlastně zakryju tou střechou. Já jsem si střechu podlepil, opět u toho podlepování je důležité dát pozor na to, abyste ji nepodlepili celou. Vy potřebujete podlepit jenom tu část, která je vlastně jakoby uvnitř, jo? Kdybyste ji podlepili celou, tak ji zase zvednete o ten okraj, takže na to opravdu pozor. No a poslední dílek, který v modelu je, je křížek, který udělá trošku plastický dojem vlastně na tom čele nad vstupníma dveřma, takže jenom vyříznout, následně vlastně zaretušovat a jenom jakoby bodově, takže jsem nanes pár kapek Herkulesu a křížek jsem přilepil na místo. Tohle je poslední dílek, který ve stavebnici je, tím máme celý model hotový. Mě aktuálně bude čekat ještě příprava a stavba nějaké podložky, takže věřím, že se vám stavba modelu líbila, že jste se třeba dozvěděli zase něco zajímavého a u stavby dalšího papírového modelu se budu zase těšit a mějte se pěkně, ať se daří a ahoj!